Pod názvem resekce hrotu kořene se rozumí operativní odstranění špičky zubního kořene. Odstranění špičky zubního kořene se provádí při chronickém zánětu kosti, a to na hrotu kořene. Často spozorujete tvrdý bod nebo fistuli na dásni, tak jak vidíte zde v obraze. Operace bývá často následkem špatně provedeného ošetření zubního kořene. V animaci vidíte hluboký zubní kas, tedy bakterie infikují zubní nerv. Pacient dostane bolesti a lékař tudíž provede ošetření zubního kořene. Odstraní infikovaný materiál a uzavře kořenový kanálek se speciální hmotou. Nebyl-li však kanálek řádně vyčištěn a dostatečně vyplněn, pak mohou tyto bakterie i po několika letech způsobit v kosti infekci. Není-li zánětlivé ložisko příliš velké, pak se dá kořen vyléčit takzvanou revizí po ošetření. Předpokladem ovšem je, že bude ošetření provedeno tentokrát důsledně. Nicméně je taková důkladná revize náročnější jako resekce zubního kořene. Při ní se musí pracovat s kofrdamem, mikroskopem a velkou trpělivostí, tedy s časem. To je jistě jeden z důvodů, proč se častěji provede i hned resekce na místo jedné revize. Ne vždycky vede však revize k požadovanému úspěchu. Dosáhla-li infekce určité velikosti, pak je operativní vyčištění ložiska často to poslední východisko. Další alternativa by byla extrakce zubu. Čistá práce nebo vyplňování kanálku mají tedy také při resekci zubního kořene tu nejvyšší prioritu. Výplň kanálu se uskuteční při ortográdním způsobu se zhora, což znamená, že zub se otevře tak jako při ošetřování kořene a naplní se speciální hmotou. Nyní následuje resekce kořene, kde se nejprve dáseň odklopí stranou, potom se kost v oblasti kořenového hrotu odstraní a tím pádem kořen zubu je obnažen. Kořenový kanál se na kořenovém hrotu rozvětvuje většinou do více jednotlivých kanálků. Jeho resekcí se odstraní i postraní k naplnění nepřístupné kanálky. Tím je vnitřek zubu opět čistý a uzavřený a tento postup označujeme jako resekci zubního kořene s ortográdní výplní. Pouhé odříznutí samotné kořenové špičky bez vyplnění zubního kořene špatně ošetřeného zubu nemá však žádný smysl, neboť nevyčištěním kanálu se sice vyklidí zánětlivé ložisko a získá se na nějakou dobu, snad i roky klid, ovšem jednou začne celá procedura na novo. Často se však zub nedá seshora, čili ortográdně vyčistit. Například máme-li zubní náhradu, nebo zůstal-li v kanálku zalomený zubní nástroj, blikavě znázorněno. V takovémto případě se musí kanál ze spodu utěsnit, tak říkajíc zapečetit. Přes otevřenou kost se kanál speciálním instrumentem konicky zpracuje směrem dolů, vyčistí, nechá vyschnout a vyplní. Sliznice se sešije a kostní defekt se zpravidla dobře vyléčí. Tento postup nazýváme resekce zubního kořene z retrográdní výplní. Jednoduchý rentgenový snímek nám poslouží ke kontrole kvality provedené práce. Světlé místo, označeno šipkou, ukazuje zapečetění kořene. V žargonu se označuje retrográdní resekce jako retrográdní apexní zapečetění.